Tvé tělo i mysl jsou klidné. Dech je uvolněný a ty v mysli spatříš krásné dřevěné dveře. Je to vstup do tvého nitra. Dýcháš klidně a vnímáš hluboký klid. Otevíráš dveře a vstupuješ do prostoru, ve kterém se nachází několik dalších dveří. Zůstaň na chvíli stát a zaposlouchej se do dechu. Pokud ucítíš jakékoliv napětí, tak ho prodýchej. Vyber si z těchto dveří jedny a ty pomalu otevři. Vstupuješ do místnosti, kde se setkáváš se svým já. Ano. Naproti tobě jsi ty. Posadíte se na zem naproti sobě a chytáte se za ruce. Díváte se na sebe vzájemně a stále se za ruce držíte. Je to hluboké propojení. Nechej mysl naprosto klidnou a jen dýchej. Napojuj se na sebe a na své velmi hluboké pocity, které se pomalu dostávají na povrch. Dýcháš klidně. A pokud ucítíš zrychlený dech nebo napětí, tak se prodýchej až do uvolnění a sklidnění. Vnímáš sebe. Díváš se na sebe. A necháváš pocity, které vůči sobě máš, aby byly vyřčeny. Řekni v mysli svému já, jak ho vnímáš, co k němu cítíš. Nechej upřímnost, aby byla vyslovena a aby byla vyslyšena. Dýcháš hluboce a necháváš plynout pocity. Je to velmi důležitý okamžik. Otevři nitro. Veď moudrost a upřímnost skrze sebe.
dýchej a vnímej napojení. Pomalu ukončuješ setkání se svým já a ocitáš se v místnosti s několika dalšími dveřmi. Vybíráš si další z nich a vstupuješ do nich. Před tebou se ocitá člověk, který je pro tebe velice důležitý a kterému potřebuješ říci pocity, které vůči němu máš. První člověk, který se ti zjeví, je ten pravý. Pokud v sobě ucítíš nervozitu nebo napětí, tak dýchej až do úplného sklidnění. Máš v sobě klid. Nebojíš se tohoto setkání. Je pro tebe velmi důležité. Toto setkání bude mít pro oba dva velmi očišťující a ozdravující vliv. Posadíte se naproti sobě a díváte se na sebe. Vzniká hluboké napojení jeden na druhého. Není v tobě žádný strach ani obavy. V tomto okamžiku můžeš danému člověku povědět vše, co za pocity vůči němu prožíváš, co chceš, aby věděl. On naslouchá s pokorou, trpělivostí a ví, že i pro něj je to velmi důležitý okamžik. Dýcháš klidně a cítíš, jak se tvá duše rozjasňuje,
jak se celá bytost uklidňuje, stišuje, až do úplného vnitřního klidu. Cítíš velkou úlevu. Tvůj dech je klidný. Stále se díváš na osobu naproti sobě. Jste v napojení, ale pocity vůči ní jsou už jiné. Prodýchej si tento okamžik. Pomalu končí toto setkání a ty se opět ocitáš v místnosti s několika dalšími dveřmi. Vybíráš si další dveře a čeká ti poslední setkání. Otevíráš je a vstupuješ do místnosti. Nikdo tady není. Cítíš jen nádherné, nepopsatelné světlo, zvláštní jemnou vůni, líbezné tóny a bezpodmínečnou lásku, která tě obklopuje. Jsi v místnosti s největší moudrostí a božstvím. Je s tebou nejvyšší bytost ze všech a ty vnímáš její přítomnost. Obklopuje tě energií, láskou, soucitem a naprostou oddaností vůči tobě. Vnímáš duchovní sílu, která je s tebou. Sedneš si na zem a necháš se touto energií obejmout. Cítíš se naprosto v bezpečí. Zavři si oči. Klidně dýchej a vnímej spojení se Stvořitelem. Nechej v sobě působit pocit tohoto hlubokého spojení a vnímej tento jedinečný okamžik. Jsi v náručí té nejčistší lásky, která tě opravdu bezpodmínečně miluje, a je s tebou v každém okamžiku života. Napomáhá ti v každé životní situaci, i když o tom nemáš ani tušení. Vždy je při tobě s hlubokou láskou k tobě.
prodýchej si tento okamžik. Pomalu končí setkání s nejvyšší duchovní inteligencí, kterou můžeš nazvat Bohem. Nacházíš se opět v místnosti, kde je mnoho dveří. Dnes byly tebou otevřeny troje dveře, ve kterých probíhala pro tebe tři důležitá setkání. Tato setkání v tobě zanechala pocity, které jsou velmi důležité. Nyní je čas opustit i tuto místnost. Stojíš před vstupními dveřmi, které dnes již nebudeš otevírat. Ale kdykoliv budeš potřebovat, můžeš si otevřít dveře, které ti nabídnou zajímavé setkání. Nadechni se a vydechni. Ještě jednou se nadechni a vydechni. A jsi tady.